Dobrý den, jmenuji se Zita Švandová a vítám vás v Žamberku. Městečku obklopeném přírodou v podhůří Orlických hor v údolí Divoké Orlice. Dnes vám tady ukážu panelový byt 3+1 v původním stavu, takže je určen ke kompletní rekonstrukci. Je ale tak pečlivě udržovaný, že si dokážu představit, že ho jenom vymalujete a zatím si tady budete pěkně bydlet. Byt o podlahové ploše 70 metrů čtverečních nabízí praktickou dispozici a dostatek prostoru. Je vhodný také jako zajímavá investiční příležitost. Jedná se tedy o ideální bydlení pro rodinu, která si prostor upraví, nebo mladý pár, který chce dostupné bydlení s možností postupné rekonstrukce. Výhodou je, že byt se nachází v osobním vlastnictví. Koupi lze tedy financovat hypotečním úvěrem. K dispozici vám bude vlastní sklepní koje a taky lodžie s pěkným výhledem do zeleně. Nemovitost se nachází v klidné a příjemné části města s výbornou dostupností ke všem důležitým službám. V docházkové vzdálenosti najdete školu, školku, dětské hřiště, obchody, zámecký park i vlakové nádraží. Centrum města je pohodlně dostupné pěšky. Jestli vás tato nabídka zaujala, neváhejte nám zavolat a domluvit si prohlídku.